Pane řediteli, je 8 let po sloučení bývalé 2. a 4. základní školy ve městě Příbrami. Co se stalo od té doby nového? Dobrý, příjemný den. Já bych chtěl říci, že 8 let uteklo jako voda a že jsme se neodchýlili od plnění vize a koncepce slučovaného subjektu. Těch prací je vykonáno strašně moc. Já si myslím, že se můžu zaměřit ve svém hovoru na 3 oblasti, které byly plněny. V systému řízení a organizace školy, v personální oblasti a v materiálně technické a provozní oblasti. I hned po sloučení jsme navázali na bohatý pomůckový a učebnicový fond, který původní školy měly. Samozřejmě jsme toužili po modernizaci a do vybavení. Vytvořili jsme novou kvalitu za použití toho nejlepšího, co na obou školách bylo. Měli jsme uloženo pokračovat v projektu Škola podporující zdraví. Pokračujeme v rozšířené výuce matematiky a informatiky, v tradici šachových kroužků, v projektu Comenius s zahraničními kontakty. Škola má certifikát evropské kvality. Tuze si potrpíme na profilovanou činnost školní družiny a další zájmové volnočasové aktivity. Samozřejmě musíme reagovat na aktuální legislativu, předpisy, nařízení, omezení. Těch je skutečně za těch 8 let hrozně moc. Nezanedbáváme jazykovou, počítačovou, finanční gramotnost. Máme v pořádku preventivní programy. Na špičkové úrovni výchovné poradenství. Těžíme z dobré spolupráce se zřizovatelem, se školskou radou, s občanským sdružením rodičů. Posilujeme komunitní složku. Kantory máme vychovány k dalšímu vzdělávání. Stavební úpravy za těch 8 let byly rozloženy asi tak přibližně do 3 etap. Ta první etapa začala hned po sloučení, kdy zřizovatel rozhodl v listopadu 2003 o tom, že se sloučí školy. Na školní budově, kde sídlíme nyní, bylo potřeba rekonstruovat spoustu místností a celý areál. Začaly stavební úpravy učeben, dílen, včetně počítačových a telefonních rozvodů. Rekonstruovaly se odborné učebny, tělocvična, pódium, auly, všechna sociální zařízení. Zřídilo se šatnové suterénní zázemí a šatny u tělocvičny. Jsme rádi tomu, že bylo dobře vybaveno hřiště se skladem pro uložení tohoto vybavení, upravil se školní dvůr a venkovní učebny. To bylo v prvopočátcích posloučení. V létě 2007 se škola dočkala modernizace v rámci norských fondů. Byla vyměněna všechna otopná tělesa v celé budově, vymalovány školní prostory, 10 učeben bylo vybaveno moderním žákovským nábytkem, interaktivními tabuli, malířskými stojany. Byl pořízen masivní venkovní dřevěný nábytek, hráčská kabina na hřiště, přístřešek pro jízdní kola. Máme perfektní koncertní křídlo v aule, repasovala se dlažba na chodbách. V současné době probíhá poslední etapa vylepšování takzvané projektu EU peníze školám. Pořizujeme další technologie pro interaktivní výuku a myslím si, že budeme úplně vybaveni. Máme v tuto chvíli na 80 počítačů ve škole a myslím si, že jsme nezanedbali žádný kout školy. Zmíním třeba infocentrum, kabinety, zborovna, školní družina. Dočkali jsme se za těch 8 let skutečně velkých úspěchů, jak na poli výtvarném, sportovním, dopravním, moderátorském, recitátorském, organizátorském, jmenuji například pořádání regionálních kol. Tady jsem doma, konverzace v anglickém jazyce a středočeském tanečním poháru. A dbáme na další rozvoj a další perspektivy školy. Paní magistro, jaký mají žáci na základní škole v Jiráskových Sadech v Příbrami výukový program? Nejen výborné podmínky pro vzdělávání, špičkové technologie a rekonstrukce budovy, ale zároveň máme i nově vytvořený školní vzdělávací program, který každoročně inovujeme. Zaměřujeme se především na to, abychom zohlednili potřeby a možnosti každého žáka v takzvaném tedy holistickém pojetí hodnocení žáku a zároveň tedy v evaluaci jejich schopností, možností. A to znamená, že se musíme věnovat každému žákovi individuálně. Školní vzdělávací program má některé tedy inovované předměty, které vyučujeme v rámci integrace. Je to naopak výchova k občanství a ke zdraví, kde obsah tohoto předmětu je naprosto flexibilní tak, aby vždycky v závislosti tedy na tématech a konkrétní situaci můžeme tedy zařadit
témata vhodná právě pro žáky té dané třídy. Myslíme si, že to je v rámci tedy školního vzdělávacího programu obrovský posun. Dále máme do školního vzdělávacího programu zahrnuto spoustu projektů, které tedy realizujeme. Volitelné předměty jsou voleny tak, aby se každý žák našel a mohl si najít nějaký svůj volitelný předmět, který ho bude bavit a zajímat. Ne vždycky, bohužel tedy si to žáci volí z tohoto pohledu, ale naším tedy pedagogickým působením se snažíme je usměrnit. Mezi další granty a projekty máme například projekt Anglicky v Anglii, kdy se plánuje každý druhý rok výjezd žáků do Anglie, je to poznávací a výchovně vzdělávací. Velmi dobré výsledky při budování tedy komunitní školy máme projekt, když rodiče chodí zase do školy. Je to dlouhodobý, opakovaně prováděný projekt a musíme říct, že z hlediska spolupráce rodičů, žáků, školy a pedagogů je to to nejlepší, co tady zatím na škole je realizováno. V rámci grantových projektů města OPVK jsme se posunuli trochu dopředu v dalším vzdělávání pedagogických pracovníků a také nám to napomohlo ke zlepšení evaluačních technik pro výchovně vzdělávací proces a následně pro inovaci školního vzdělávacího programu. Na škole pracuje koordinační tým pro tvorbu školního vzdělávacího programu a evaluace. Děláme to každý rok a chceme teda tím, co nejlépe zkvalitní vzdělávání. I předběžné výsledky z povinného testování žáků 5. a 9. ročníků nám ukazují, že tedy škola dosáhla nadprůměrných výsledků, což nám trošku potvrzuje i trend tedy a naše snažení, abychom neustále zkvalitňovali vzdělávání našich žáků. Ještě bych se chtěla zmínit, že dramatické výchovy, což je další předmět ve školním vzdělávacím programu, nebo výtvarné činnosti, nebo další tedy předměty na škole fungují velmi dobře. Divadelní soubor provozuje loutkové divadlo. Preventivní programy jsou výborně propracovány. Časopis Školní noviny, který je vydáván již několik let, byl vyhodnocen mezi 10 nejlepšími v České republice a dostal ocenění a název Kvalitní školní časopis. Dalšími velkými úspěchy jsou z Mladý Demosthenes, kde již několik let po sobě jsou naši žáci vítězové okresních, krajských i národních kol. Takže z těchto střípků, které byly o škole řečeno, si můžete udělat obraz o tom, jaké tady žáci mají možnosti. Ještě bych jenom chtěla doplnit, školní družinu máme trošku netradičně. Ve školní družině je program tedy jednak rozvoj komunikace, kde se dbá na to, aby již děti v mladším školním věku uměly komunikovat, dodržovaly zásady slušného jednání, chování a komunikace. A zároveň tedy máme projekt Profilovaná zájmová činnost, kde žáci v odpoledních hodinách nemusí být v tom oddělení, do kterého jsou zapsány, ale mají možnost navštěvovat různé zájmové profilované činnosti. Tato činnost školní družiny je mezi dětmi i rodiči velice oblíbená, takže jsme byli nuceni žádat o navýšení kapacity školní družiny, což se nám od 1. ledna podařilo.